Líbí se ti tahle parádní vizualizace? Připrav si tabulku 10 na 10 buněk. Do horní levé buňky napiš tuhle funkci. Označ celou oblast a změň výplň i barvu písma na bledě modrou barvu. Jdi na podmíněné formátování. Vytvoř pravidlo, že hodnota v buňce musí být menší nebo rovná nastavenému procentu. Zvol tmavě modrou barvu pro formát výplně i textu. Vlož textové pole a propoj ho s nastaveným procentem. Uprav velikost podle uvážení a zvol vhodný grafický formát pro písmo. Teď už jen odstraň výplň i obrys a vycentruj pole na střed. A tvůj waffle chart je hotový. Co na něj říkáš? Chceš, abych ti poslal moji tabulku s waflovým grafem? Napiš ano do komentáře a já ti pošlu odkaz.